Mikýř, prostě, ten mě posílal domů furt, říkal, kámo, už prostě jdi, přesluhuješ tady, nemáš tady s tím uchem co dělat. Takže jako řešili jsme to furt a vlastně jako došli jsme k závěru, i když mě vždycky něco osvítilo a říkám, je, možná bych mohl ještě zůstat, jdi, už nemáš tady bejt. Pochopím, že spousta lidí si tam něco uvědomí a já jsem to bral tak spíš, že Filip si uvědomil, že má doma ročního syna a tak nám to vyprezentoval. A myslím, že to tak jako i bylo, jo, že přece jako, že si uvědomil, že mu tam utíká jako, že mu tam utíkají dny, které jsou asi extrémně důležitý. Ne, jako proti Radkovi já nic nemám, jako, nebo takhle. Neměl jsem do jisté doby. Do té doby, dokud jsem neviděl, co řekl, když jsem u toho nemohl být a vlastně nechápu, proč řekl, jako, že jsem dělal věci, které jsem v životě nedělal. Ahoj, já jsem Eliška a mým dnešním hostem je Kuba Bína, poměrně výrazná osoba letošní řady Survivorů. Kuba, ahoj. Díky, že jsi přijal pozvání. Tak jako vítěz si bohužel neodešel, ale zpočátku to vypadalo, že tvé ambice jsou poměrně velké, tak jak moc tě to mrzí? No, jak moc, no. Mrzí mě to úplně extrémně, přesně jak jsi řekla, já jsem tam nepřišel se tam podívat a očekával jsem, že půjdu prostě jako jeden z posledních, nebo jeden jako úplně poslední, takže pro mě to bylo jako extrémně hořký v tu chvíli. A nejhorší na tom vlastně je, že mě vlastně nikdo nevyhodil, nebo jsem se něčím jako vlastně, jako že, nevypadl jsem ani v tom souboji o imunitu, ani mě nikdo jako nevyřadil, takže proto je to pro mě jako úplně vlastně nejtěžší, protože jsem se rozhodoval, jako kdy půjdu já a musel jsem si to v podstatě stanovit já, ten odchod. Což je vlastně pro mě úplně to nejhorší, protože ten, kdo mě zná, je, tak ví, že já prostě věci zásadně nikdy jako nepokládám a musí být něco vždycky hodně špatně, abych jako něco vzdal. Tak řekni, co se tam vlastně stalo? 7., 8., 9. den jsem chytl zánět do ucha. V těch podmínkách to bylo trošku složitější, měli jsme tam i soutěž, vlastně, když jsme šli do bahna, já jsem si to chytře jenom přelepil. Naspal tam tampon a hrál i s tím zánětem, ten jsem asi ještě jako víc dodělal. A pak jsme to vlastně snažili léčit antibiotikama, kortikosteroidama, všechno to je vlastně samozřejmě bohužel na prázdný žaludek a bez nějaký jakýkoliv výživy, takže vlastně tyhle ty věci jsou pro tebe jako fyzicky ještě vlastně víc náročný, ale bohužel prostě bez jako nějakého klidu a opravdu jídla se to léčí jako díl, takže jsme tu léčbu, která by třeba možná běžně trvala třeba 5-6 dní, léčili jako přes 15, možná skoro 20. A vlastně na konci už ten zánět jako nebyl, ten byl jako pravděpodobně vyřešený nebo jako z části. Ale rozjel se mi z toho tinnitus, což je vlastně jako pískání v uších. A v tu chvíli, kdy jako už jsme tušili, že to je tinnitus, tak k tomu přišlo ještě dočasné ohluchnutí na to ucho. Takže pro mě jako vlastně jsem zjistil, vlastně noc předtím jsem byl u doktora a když mi potvrdil tinnitus a řekl, jak to je, a vysadili jsme si karty, jako vyložili jsme si karty na stůl, jak to může dopadnout a jak to nemůže dopadnout, tak vlastně bylo na mě to rozhodnutí, jako jestli jít domů nebo ne, ale vzhledem k tomu, že jsem opravdu fakt jako neslyšel, jako na pár procent, na 20 třeba, tak jsem si řekl, jako že to je vlastně blbost, že vlastně co tam dělám, že jsem úplně idiot, že to jsem jako už dávno přesluhuju a že jsem si to měl uvědomit. Takže od doktoru teda vyloženě ten verdikt, že bys pokračovat neměl, nepřišel? Bylo to na mém uvážení, takže vlastně ty po každý dostaneš od doktora jakoby na tvém uvážení, on ti nemůže jako v podstatě říct, nehraj. Jakože dobře, může, ale vždycky na tvém uvážení, jestli odejdeš nebo ne. I když si zlomíš nohu, můžeš tam zůstat. No a proč si vlastně neodstoupil přímo ze zdravotních důvodů? Ornella odstupovala, Michal byl teda jiný extrém, ale proč si vyloženě, ty si chtěl jít do toho duelu? Já jsem do toho duelu chtěl jít, ale nemohl jsem jít. No. Nemohli vypadnout 3 lidi naraz. Překvapila tě vlastně reakce právě Ondry, který tě tam ani nepustil, že nechce přihlížet dalšímu jako... Myslím si, že právě, že to udělal jako velice dobře, jakože já jsem vlastně jako doufal, že se to popravdě i stane tohleto,
protože mně by to přišlo extrémně trapný, abych tam stál a pokládal tam kostičky jako idiot. Jakože už celá ta situace byla pro mě jako extrémně nepříjemná a když se na to vlastně dívám doteď, tak vždycky jsme ráno byli dneska ve snídaní znovu a oni mi pouštěli tu závěrečnou řeč a já jsem jako vždycky na to koukám a vání mi to jako slzy do ksichtu, protože pro mě to je něco, co si vlastně nechci připomínat, protože ta v tu chvíli, kdy já jsem tam byl, to pro mě bylo prostě extrémně těžké a vlastně tu situaci já furt nějak jako před sebou mám, takže protože prostě jsem se rozhodoval, vlastně musel jsem položit něco, co jsem v životě položit nechtěl, protože tam pro mě neměla končit ta soutěž. No a překvapilo tě, že Filip na té kmenovce byl do toho duelu vpuštěn, přitom jako neměl žádný závažný důvody, a ale chtěl to taky vzdát. Tak asi to byla jediná, jako jediná možnost, jak tam odejít, tak jakože opravdu, hele, my jsme kvůli němu tu kmenovku pustili, tak jako nevím už jako jinak, jak to udělat. Jakože všichni viděli, jak to bylo a jako nevím, co k tomu mám víc říct popravdě. Že když by neodešel jako ještě potom, co jsme tohle udělali, tak já myslím, že by to měl v kmeni strašný, ale s tím nikdo nepočítal. Ale jako víš co, to je, může se stát cokoliv, ale tohle jako nikdo teda samozřejmě nedoufal, že by se stalo. Takže doufám, že by se to ani nestalo, jako, že za žádnou cenu, a nestalo. Mně přišlo, že ten tvůj odchod rozdělil lidi tak jako na dva tábory, že jedni to pochopili a druhý vlastně říkali, že si to vzdal. Co říkáš na tady ty reakce? Tak je to jednoduchý, jakože v podstatě jo, lidi, jako já jsem to vzdal, jako, tak to je. Vzdal jsem to prostě z důvodu toho, že jsem nemohl prostě zdravotně, nebo mohl jsem pokračovat a přišel bych třeba o sluch, jako, že jako já chápu, že to třeba naštvalo přesně fanoušky Survivoru, nebo lidi, kteří mi fandili, protože i pak třeba v pár komentářích, i mimo ně, prostě to bylo o tom, že mi tak moc fandili, že jsem je naštval, že jsem tam nezůstal. A já jsem říkal, sorry, ale já tam nemůžu prostě zůstat přího ucho. A už takhle jsem si to ucho vlastně zničil. Já jsem tam šel jako měl jsem odejít po 10 dnech, když má někdo zánět v uších přes 10, 12 dní, tak tam neměl být a já jsem prostě debil, že jsem tam zůstal. A to ucho jsem si trvale teď oddělal, takže jako tu chybu jsem udělal už vlastně tam a měl jsem ji dřív. To, že je věc, že momentálně odstupují prostě účastníci takhle moc, je prostě daný tím a svezl jsem se asi na vlně té kritiky. A já to chápu. Jako je spousta lidí, kteří tam chtěli být, kteří tu soutěž milujou a kteří respektujou, tak jim prostě vadí, že ty lidi to berou takhle debile. A já to chápu, protože věř tomu, že nás v tom kmeni to samotný hodně štvalo. A když jsme to probírali, že ty lidi odcházejí, tak proč se tam hlásili a že to takhle být nemá. Takže to vlastně ta naštvanost nebyla asi jenom u lidí tady doma, ale věř mi, že tam byla taky. No u tebe to nabralo docela jako extrém v tom, že lidi začali psát, že si to vzdal a vymluvil se na ty zdravotní Jasně. problémy, protože jsi měl domluvený koncerty. Tak koncert jsem měl, je to tak, koncert jsem měl normálně domluvený, že my jsme měli domluvený s kapelou koncert, který proběhne ve Vroutku teď. A bylo prostě jednoduchý. Plán byl, když ukážu e-mail, jak jsme si to psali předtím, než jsem odjel. Je tam, pokud nebude Jakub 14 dní před včera, jestli nebude vyhozený nebo něco, koncert rušíme, pokud bude, koncert bude. Je úplně jednoduchý prostě. Není problém přesunout malý koncert ve Vroutku pro 150 lidí. Přece kvůli tomu nepustím jako účast, já si můžu myslet fakt jenom hlupák, že jich pustil účast jako v takovýhle soutěži kvůli koncertu pro 150 lidí. Jo, prostě by se to normálně, každý fanoušek by to pochopil, ale Kuba prostě nemůže, smrdí furt na ostrově. Víš, jako, ale jasně, chápu, že pro jako detektivy z České republiky některý je tohle prostě důvod, proč já bych měl pustit jako prostě soutěž. 2,5 milionu a jako koncert pro 150 lidí ve Vroutku, který se dá kdykoliv přeložit. Překvapilo tě, kolik těch komentářů bylo, já jsem četla, že jako schytáváš docela hejt za to. Je, jako jak kde, jako že někde prostě, jak jsi řekla, jsou to dva tábory. U mě na mých sítích je to celkem v pohodě, jako je to podle mě tak 80-20, ale chápu, že někde prostě zase dostávám bokem jako za něco jiného, takhle prostě a víš co, radši mě nenáviďte za to, kdo já jsem, než mě milujte za to, kdo já nejsem a já jsem ukřičený prostě, já jsem temperamentní, a
občas egoistický a prostě dokážu si prosazovat prostě svoje názory a pokud mě někdo štve, jako třeba Jack, tak na něj rozhodně nebudu koukat a budu sticha. Ale na něj prostě zařvu, protože se prostě chová k lidem jako debil. A v tom případě já nemám prostě problém na něj zvýšit hlas a nenechám prostě, aby tam jako třeba vyhrožoval Janše a tak dále. To pro mě byl jako absolutní strop. A v tu chvíli já už jsem jako neměl k němu jako, nebo necítil jsem žádnou povinnost se k němu chovat nějak hezky. Protože když před mnou vyhrožuje ženský, tak jako pro mě tím ten člověk absolutně skončil. A jako zase já jsem vychovaný tak, že tohle by se nemělo nikdy dít, jakože existuje nějaká jako taková logická věc a jako chlap by se měl chovat jako chlap a ne jako uplakaná holka. Takže mě to vlastně v tomhle tom hodně vadilo. A chápu, že pak se člověk rozdělí na ty tábory, protože přesně jako je svůj, no. Můžete prostě hrát jako některý lidi, počkat, až se zapne červený světýlko, hrát jednu hru, a až se to červený světýlko vypne, hrát druhou hru. Ale to já bych zase nepřekous, jakože osobně přesně budu radši svůj. A když jsme u toho odstoupení, tak jaké byly právě reakce v tom kmeni? Potažmo Ondry, nepřemlouvali tě? Takhle, my jsme to řešili 20 dní, jo. Takže my jsme věděli všichni, jaká je situace. A ještě vlastně nějakých jako, kolik to bylo, v podstatě 36 hodin předtím jsem furt myslel, že neodejdu. Já jsem furt prostě jako doufal, že nepůjdu. Ale jako poslední návštěva doktora a poslední jako komplikace mi prostě dali jako takový zdvižený prstíček, jako že možná jako už přestaň jako furt vymýšlet, jako že kámo, jako nestojí za to nic, nestojí za to ta soutěž, nestojí za to 2,5 milionu. Prostě jako nejvíc člověk přemýšlí nad tím, že tam nechá ty lidi z toho svýho kmene, s kterýma má alianci. A když se právě přesně na tohle ptáš, i oni jako prostě, když mi říkali, jdi domů, kámo, jako je to blbý, jako přece tady nepřijdeš o ucho. A to víš, že jako chtěli, abych tam zůstal a měli jsme prostě svoji alianci dál v klidu a mohli si prostě držet stick to the plan. A mějte to pro nás všechny jednodušší, protože i pro mě bylo blbý je tam nechat, když vím, že máme prostě jasný plán a jasnou početní převahu, v kterých se díky tomu můžeme držet. Takže i když to bylo takhle, tak jako Mikýř prostě ten mě posílal domů furt, říkal, kámo, už prostě jdi, přesluhuješ tady, nemáš tady s tím úchem co dělat. Takže jako řešili jsme to furt a vlastně jako došli jsme k závěru, i když mě vždycky něco osvítilo, říkám, je, možná bychom mohli ještě zůstat, jdi. Už nemáš tady bejt. Ty se potom odcestoval na Bali. Mě hnedka napadá, jako proč zrovna tam? OK, chtěl ses jako ukrývat, ale spíš mě napadá, jaká je tam ta lékařská péče? Bali? Jaká lékařská péče? Tam máš normálně krásný kanadský nemocnice. Je tam vlastně nemocnice, která se jmenuje Siloam. A je to přesně pro zámožní lidi, kteří na Bali přiletějí. Ta péče je tam jako absolutně skvělá, jak když jsem měl problémy s plícema, tak celou prohlídku, kterou tady třeba děláš jako pár týdnů nebo týden a mě trvala asi 45 minut. Takže to vybavení je tam dobrý, naopak tam byly právě ty hyperbarické komory, které jako tady bych se musel dlouho objednávat, což tam to bylo prostě jako fakt na jeden kol a mohl jsem chodit do těch hyperbarických komor, který jakoby by mě mohly pomoct. Jakože nepomohly, ale jako prostě zdravotní péče je na úrovni plus jako daleko jednodušší je právě sjednávat si třeba vůbec jako infuze a tak dále, prostě protože tam jako na to všechno nepotřebuješ popravdě úplně recept. No a jak se na tom právě teďka zdravotně, ty jsi říkal, že pravděpodobně už je to asi trvalo poškozeno ten sluch. Je to ve hvězdách popravdě, tak momentálně jako slyším trošku hůř, ale slyším, můžu má jako jezdit koncerty a všechno. Bohužel slyším furt, protože tinnitus, pokud to někdo neví, je to asi jako, kdyby vám dal někdo facku na ucho a takhle já to slyším 24/7, prostě slyším pískot. Nejhorší je to teď, když přesně nemluvíš a chceš jít spát a ten zvuk je prostě furt pronásleduje, je to prostě a tohle já v tom pravém uchu slyším furt, takže nejhorší je ticho. Je to jasný, ale takže zpětně by se odešel i dřív, když bys věděl jako... Kdybych věděl, jaký to má následky, tak jo.
No a když se teďka přesuneme zpátky na ostrov, tak... A který z nich? No vlastně s čím ty jsi do té Dominikány letěl? Jaké byly tvé cíle? No, je to úplně jednoduchý. Chtěl jsem to vyhrát. Jakože... Takhle. Když pomineme, jakože podle mě tam s tím teda musí letět každý, že to chce vyhrát, jo. Pokud tam letí z nějakého jiného důvodu, tak tam nemá vůbec co dělat. Jako pokud si tam šel nazbírat číslička, tak tam vůbec neměl jezdit, protože tohle není o číslech. Je to o tom, že tu hru musíte mít rádi, protože, a to jsme si zase říkali s Mikim, a vy tam jste proto, abyste trpěli. Vy tam nejste z jiného důvodu, prostě. Vy tam jedete na ten ostrov trpět, to si musíte prostě uvědomit. Nemá to být nic lehkýho, nebudete mít jídlo, nebudete mít pořádný spánek, žádná hygiena. A samozřejmě můžou vás potkat nějaký zdravotní problémy. Představte se, že od 3. až 5. dne budete mít průjem až do konce, do té doby, dokud tam prostě budete. Budete s tím neustále zápasit. Takže budete slabý a k tomu ta mentální stránka té hry, kdy tohle všechno, když se sečte a vy tam nikoho nemáte a versus tam máte všechny, který neznáte, tak vlastně vás to bude hnát těma myšlenkama domů. A proto možná tolik lidí odstoupilo, a protože na to prostě nebyli připravení. Jakože možná by ten casting byl měl být trošku tvrdší. Jsi zmiňoval, že někdo se tam možná letěl jenom nazbírat čísla. Kdo to podle tebe je třeba? Hele, ať diváci posoudí sami, já myslím, že je to z toho úplně zřetelný, kdo si jel pro čísla a kdo jel hrát. Myslím, že to jako je extrémně viditelný. Nebo za mě, z mého pohledu to vidět je. A jakoby já bych nerad někomu mil zadek, když tu zrovna nesedí. Držím se pravidla, když někomu mít zadnici, ať u toho je. OK, a když se teda přesuneme do toho tvého kmene, tak s kým ty jsi tam nejvíc sednul? Vlastně to byla ta poslední část, když jsem odjížděl s tými Aliance. I přes začáteční neschody s Jančou kvůli kokosům jsme si tuhle věc vysvětlili, ale je to prostě o tom, že my jsme oba dominantní a ona nevěřila, že těch kokosů je tam vlastně tolik. A že to jako zvládnu ukočírovat. Takže když jsem říkal, že musíme jít víc kokosů, protože prostě jsme byli víc, čím dál tím víc unavený a opravdu jako víc toho zdrojů tam nebylo. Ryby prostě konečná, to jako nic. Jakože ať se snažíš, jak se snažíš, prostě ryby nějak neulovíš. A těch červů se jako dá docela dost najít, ale furt je to prostě stejně malý množství. A v podstatě vydlabat jako velký strom, protože ty musíš nejdřív u mě řádil YouTube, než jsem odletěl na ostrov asi půl roku. A vydlabat vlastně, potřebuješ najít strom, který bude na konci kořene měkký, jo. A většinou to bývají právě ty kokosovníky, ty kokosový stromy, kokosovníky, dobře. A ten musíš vymlátit do půlky, což ten kmen je třeba takovejhle. A tam pravděpodobně můžou být a nebudou ty larvy. Takže to tam, když vysekáš sekerou a najdeš jich tam třeba prostě 20, tak to něco je, ale když je na ostrově 11 lidí, tak je to pro každýho 2 larvy a z toho se fakt nenajíš. Ale jsou to proteiny, jako velké množství proteinů, tak jako ve 100 gramů kokosu je 3,5 gramu proteinu, to je málo. A vlastně v té larvě je toho víc. Já jsem koukala, že Tomáš tam teďka jedl takovou chuťovčičku, že si tam snědl tarantuly. No jakože, jako já jsem koukal na Mexikánce a ty to dělají jako běžně. Ty je normálně, jako ty to mají jako pochoutku. Takže ale jako zpětně ještě vlastně k té otázce, přes všechny ty věci prostě, co si Jana, Pirát, Mikýř, Iva a nově tam teda do Aliance, místo mě je tam Nikča, která má půlku imunity. To je pořád dost lidí, tak kdo ti byl z nich jako úplně nejblíž? Byla to víc jako, když to jako splácnem, tak je to hlavně Mikýř, Pirát, Jana, s kterýma jsem se bavil vlastně nejvíc v tom konci. No a kdo ti naopak sedl nejméně, když vlastně... To by bylo dost těžký, tak to schválně, jestli to uhodneš. OK, tak proč je to zrovna Jack? Bylo to prostě na základě těch důvodů, co jsem řekl, jo, na začátku. Byl prostě problém červený světlo, vyplý světlo, takzvaně kamera vyplá, zaplá. Ty přehrávky byly prostě neustálý, jako zbytečný způsoby vyvolávat nějaký konflikt a nepřijmout zodpovědnost za něco, co se jako třeba pokazilo. A každý z nás tam něco podělal, nebo každý z nás chvíli se choval jako idiot. Je to dost těžký to neudělat. A každý
vlastně tě na chvíli na tom ostrově štve, ať je jakýkoliv, jo. To je důležitý říct, prostě furt je to ponorka. Ale i za to, co uděláš, se můžeš těm lidem odmluvit. A prostě to by jako každý rozumný člověk udělal, protože jako vážně, každý se v životě choval idiot, ať už je na ostrově, nebo sedí tady v Čechách. A rozdíl prostě pak, jestli ten člověk za mě je dobrý nebo není, jestli se za ty své věci dokáže prostě omluvit a dokáže říct, hele, tohle jsem fakt podělal, nebo něco. Ale pokud ti člověk říká, není to moje chyba, je to tvoje chyba. A jede s tebou hádky, no má 5 hodin denně, jako každý druhý den, kvůli fakt blbostem za mě, tak je to člověk, kterýho já pak jako prostě jako nevydechávám. A i když měli jsme jako 2 názory na tuhle situaci, nech ho bejt, anebo prostě OK, tak mu to zkus vysvětlit. A nech ho bejt za mě v týhletém případě je, že tomu člověku budeš ustupovat do nekonečna a ono mu to nikdy nedojde, protože si mu řekne tu svoji blbost a ty vlastně řekneš, no dobře, tak jo. Ale to je za mě prostě ten důvod, proč se možná chová jako teď, jak se teď chová. Takže proto já jsem s Jackem měl problémy a to vyhrožování ani byla pro mě jako poslední kapka. A... No ty si právě i v jednom z těch svých živáků říkal, že jste se právě hádali jako 5 hodin v kuse, což si nedovedu představit jako o čem. Já taky vlastně nevím o čem. No bylo to tak, ne, ty nemáš pravdu, vole. jako už to vypadalo, že to třeba nějak utichne, ale Jack prostě přišel za náma s něčím jiným, jakože že to je kvůli tomuhle. Že to je kvůli tomu, že je černý, že to je kvůli tomu, že je starý. Že to je kvůli tomu, že je z Egypty, že to je kvůli tomu, že máme jazykovou bariéru, že to je kvůli tomu, že je zraněný, že to je kvůli tomu, že dneska trochu víc fouká než včera. Já prostě nenávidím jako výmluvy. Jakože mě to prostě jako člověka ještě v tom jako sportovním odvětví, mě to vlastně jako vadí. Jakože prostě, že spoustu věcí nejde a že je těžký si je přiznat a tak. Ale nejde to prostě, aby to bylo jako takhle furt jako za sebou. Proto my jsme se nikdy nedostali k tomu to vyřešit. A jelikož já zase takový klid jas nejsem, i když jsem se snažil bejt, tak jste viděli, že na něj křičím. No. A křičel jsem na něj, protože jsem ho měl plný zuby. Pak už jsem zvolil jinou taktiku, přesně tu druhou. Jakmile začal mluvit, odešel jsem. No mě právě v jednu chvíli přišlo, ještě jak jsi právě hodně impulzivní, že máš co dělat, aby jsme tam snad nevlepili jako facku. A myslím, že byl blíž Mikýs než já, popravdě. Daleko blíž byl. Já říkal jsem mu to a říkal, můj dej. No a právě co jsi říkal na ty jeho jako narážky, jak vás tam úplně usvědčil z rasismu, že černý Jack dostane bílý kokos. To bylo jako strašný. Jako nejlepší bylo, usvědčuje Bandurka, že je rasista. jsme jako umírali. Ale nebylo to poprvé, jako kdy nás usvědčovalo, že jsme rasisti. To už jako proběhlo několikrát, protože pak nám tam vyprávěl hodinu nějaký příběh, který nedával ani smysl. Mně jde o jednu věc, jako jo. To je furt vlastně to samý dokola. Jako něco za to může jinýho než přímo já. A to byl prostě to byl ten problém celý ty věci. Já proti němu nic nemám. Ne, že bych ho jako ze srdce nenáviděl nebo něco takového. Jenom to je prostě člověk, s kterým já jsem si absolutně nesedl, absolutně mu nerozumím. A věřím, že vevnitř opravdu v nějakém jako je nějak někde upřímně jako hodně zraněný a že to má těžký. Ale problém toho je, že ten ostrov, pokud ty tam vlezeš a nemáš tyhle problémy vyřešený, tak jsou to věci, které tě tam jako furt jako řežou a rozebírají zevnitř. A možná jako třeba není takový drama queen, jako když je doma. Doufám. Ale jako není to tak, že bych ho nenáviděl. Jenom prostě jde o to, že jako já jsem jako být s ním na tom ostrově a v kmeni, kdy máš těch problémů svých vlastní dost, a kmen jich má dost, tak nepotřebuješ vlastně další. Nepotřebuješ člověka, který víš co, ono, když propustíš ten hněv, tak je to jako všude. Jakmile to začne, tak se to hrozně těžko zastavuje. A ta nenávist těch lidí jako čpí. A je pak jedno, že jsi naštvaná na něj. Protože pak ti to vybouchne i do jakýkoliv jiný situace. Protože to vyventiluješ zbytečně na něco jiného. A ta pohoda, kterou tam potřebuješ udržet, je zásadní pro chod jako těch lidí tam. Takže proto jsem já ho chtěl dostat hlavně pryč.
No a co právě to jeho zranění? Ty jsi to tam hodně jako... Bagatelizoval. No, říkal jsi mu, že jakmile je po souboji, tak tam zase skáče. No, jako je to tak prostě, no. Jako já mu to nebagatelizoval. Tak nejdřív přišel, že má utržený sval, pak ho má natržený a pak ho má natažený. Tak pokud má takový problémy, že teda nemůže chodit, mohl, jo, tak jako prostě proč riskoval, že mu ta noha odejde navždy? Jakože protože je tvrdák, nepřišel mi, že by byl zase takový tvrdák, popravdě. Já mu to nechci bagatelizovat. No. Tak jednu soutěž vidíš ho běžet, druhou soutěž vidíš neběžet. Tak když vezmeš tu věc, kde jsme skládali takový ty kostky na sebe, tak tam běží jako blázen. A druhý den už zase nemůže a tam zase může. Takže se to zranění zlepšuje z hodiny na hodiny. Jako, sorry, já v tom sportovním odvětví jako dělám a jako kdyby měl utržený sval, tak se na tu nohu nikdy nepostaví. A napadlo tě, že možná to je i jeho taktika, že šetří síly do těch jako budoucích dní? To mi fakt nenapadlo, jestli jo, tak je. Tak nás všechny doběhl, ale nemyslím si to, popravdě. Myslím si, že to bylo pro něj jako právě hodně jako emočně vypjatý a že prostě místo, aby řekl a svěřil se nám, je to takhle, jsem starý, je to pro mě těžší a dává to logiku, je mu 46. A všichni by mu řekli, jo, jako chápu, kámo, musí to být pro tebe těžší, jsi netrénovaný a tak dále. Ale jako on nás učil plavat a běhat. On nám říkal, jak máme plavat a běhat. Já jsem ho viděl plavat i běhat. Chtěl by se s ním vidět, až to všechno skončí. Tak já se s ním uvidím, samozřejmě. Ale takhle, jak furt říkám, jako uvidím se s ním, jako nemůžu říct, jako že budeme asi kamarádi. To pro mě to jako vyšlo v tu chvíli, kdy tam vyhrožuje lidem jako dál, než jenom, že to je soutěž. Protože on chtěl přenést ty věci z osobního života před kamery a vlastně tím někomu ublížit. Což mě prostě přišlo jako moc tvrdý. Jakože, myslím si, že tohle nepatří vůbec do žádné soutěže, ani do reálného života. Jít někoho jako takhle úplně totálně stopit a ještě naschvál ho stopit před kamerama, že na něj něco se dozvěděl. Takže tam jako tím to pro mě úplně zavřelo se celá brána. Vy jste tam právě s Filipem dělali jako docela velká ramena, že chcete vyřadit toho Jacka. Tak proč jste oba dva s tím Filipem ještě nepočkali třeba do dalšího duelu a nevyhodili toho Jacka? Jak říkám, jak se mohl počkat, jako, když neslyšíš? Budeš riskovat, že o to ucho přijdeš úplně? Víš co, jako co bys udělal ty? Řekni mi pravdu, přestala bys slyšet, 20 dní bys měla problémy s uchem, věděla bys, že to je blbý. Jako to, co jsem chtěl udělat přesně, jak říkáš, je to, co jsem jako, já jsem ho chtěl vyprovodit. Ale už jsem tu možnost prostě jako bohužel jako nedostal. A o to pro mě to bylo horší, že jsem to nemohl udělat. Jo, ale jako prostě, jestli si mám vybrat, jestli vyhodím Jacka, anebo jestli přijdu v osluch. Chápu. Jakože je pomsta důležitější než jako moje zdraví. To bych prostě vlastně v podstatě byl ještě větší debil, než jsem si myslel, že bych tam zůstal jenom kvůli tomu, abych se mu pomstil. Což by vlastně bylo. To jako je to msta, že ti s ním není dobře a tak ho vyhodíš, jakože a za každou cenu. A to by bylo vlastně za každou cenu. To bych vlastně byl někde na pomezí nějakého bláznovství a jako nepatřil bych mezi normální lidi, když by to bylo pro mě takhle extrémně důležitý. Ok, dost o Jackovi, přesuneme se k Filipovi. Okolo něho je teď hodně velké halo s tím, že vlastně prasklo, že se vzal jenom měsíc volna v práci. Věděli jste to vy na tom ostrově, ten kmen? Tak jako já furt doufám, že to je nějaký blábol, já jsem teda neviděl, kde to řekl. A doufám, že to neřekl, jako popravdě. Protože, jako, jak jsem říkal, pochopím, že spousta lidí si tam něco uvědomí a já jsem to bral tak spíš, že Filip si uvědomil, že má doma ročního syna a tak nám to vyprezentoval. A myslím, že to tak jako i bylo, jo, že přece, jako, že si uvědomil, že mu tam utíká, jako, že mu tam utíkají dny, které jsou asi extrémně důležitý. A já bych třeba osobně jako nevodil, jako kdybych měl roční dítě doma. Ale to je vždycky o nastavení, jak to mají mezi ty partneři a tak dále. Já se do tohohle vůbec nechci jako vměšovat. Takže doufám, že to bylo z tohohle toho důvodu a že jiný důvod tomu neměl.
Jsem právě poslouchala podcast s ním, kde přímo říkal, že si vzal jenom měsíc volna a odletěl tam s tím, že sází na to, že vyhraje, jinak přijde o byt. Tak mě právě zajímalo, jestli on to tam fakt sváděl jenom na ten stesk po rodině. No tak tohle tam rozhodně neřeká, doufám teda, že to vymyslel jako z nějakého důvodu, aby nevypadal třeba slabě, že se vrátil kvůli rodině, jo. Ale tak to teda fakt netuším, no. Jako... Mně právě přišlo, že vy dva se tam bavíte hodně, takže... Jako bavili jsme se, tak jako jsi to viděl, jako ta naše parta okolo toho se bavila dost, ale jako teda doufám, že tohle nebylo tak. Jako doufám jako upřímně, jako kvůli, opravdu jako kvůli všem těm lidem, co se tam hlásili, takže já doufám, že ne, že on je snad dostatečně rozumný, protože a ať o něm mluví lidi jakkoliv, tak on opravdu udělal třeba dost práce v tom kmeni a postavil spoustu věcí, jo, takže mně přišlo, že je hrát, že to chce hrát. To, že to pak přestal chtít hrát, jako mi přišlo, že je to z těchto důvodů okolo rodiny a doufám, že tohle rozhodně nám neřekl, že je tam na dovolený, tak lidi to řeknu. On z toho byl právě hodně zklamaný, Ondra Novotný, ten včera vydával k tomu vyjádření a hrozí mu právě i pokuta, takže je to docela vyhrocený. No, tak to bych nechtěl být v jeho kůži. A to nevím, no, co ti na to mám říct. Popravdě, já doufám, že to teda fakt tak není, protože to by znamenalo, že poslal všechny nás. Jakoby, jsem trochu vulgární. A to by znamenalo, že podělal opravdu všechny nás, jako jo, protože my bychom mu určitě nedovolili prohrát soutěž kvůli tomu, že chce z dovolený domů. Překvapilo tě, že právě jeho to takhle hodně semlelo? On byl na začátku za mě jako velký favorit. Jako říkám, no, je to strašně těžké to posoudit z toho místa, kdy seš na gauči a máš na klíně pytlík čipsů a kdy máš doma ročního kluka a přemýšlíš nad tím, že ti utíká ty nejdůležitější hodiny a minuty a tak asi jako já jsem vlastně dokázal tohleto pochopit, jo? Že vlastně, že možná si myslíš, že to bude nějak a jako přesně jako s tím Sebastiánem řekneš si kašlu na to, jako prostě celý život se o mě nestaral, jenže to jsou věci, které ti dojdou tam. Ty prostě víš co, ty seš neustále obklopená tisíce věcma a věcma, které ti rozptylou začátkem tvýho telefonu, pak jako autama, peněženkama, kabelkama, hadrama, prostředím. A tohle všechno najednou nemáš a zjistíš, že opravdu nejdůležitější věci nejsou, že jsou to lidi a že to je rodina, že to je to jako fakt primárně to nejdůležitější, protože ještě ten člověk vlastně toho všeho zbaví, tak ty vlastně zjistíš, že tohle ti nechybí, protože ty furt jako směřuješ někam myšlenkama, co ti chybí a furt se k něčemu chceš vracet, ale vracíš se právě k tomuhle, takže jako dokážu pochopit, že pokud by byl v takovéhle situaci, že bych to jak se Sebastiánovy strany, tak s Filipovi jako dál. A lidi, co říkají, že tam kvůli tomu neměli jezdit, jako těžko se to řekne. Jakože není člověk asi v tu chvíli tak uvědomělej, anebo možná tomu nepřidá takovou důležitost. Víš? Jakože jako fakt nedokážu říct, já se v té situaci nejsem. A strašně nerad bych soudil někoho jako situaci, která je poměrně úplně jiná než moje. Já jsem měl všechno v pohodě vyřešený, a jel jsem prostě hrát surové hra naplno, jak jenom dokážu. A podívej, sedím tady a tenhle rozhovor jsem chtěl dělat tak maximálně jako za 2 měsíce a ty jsi mi měl gratulovat. Bohužel se tak nestalo, no. Já víš, jako, já, že to zní jako hodně sebejistě, ale prostě jako pro mě to je furt velká rána, že jsem to musel udělat celý jinak. A vlastně jako, to je život, no. Prostě jako, on ti nemusí jako furt vycházet vstříc. Tím může taky pěkně nakopnout. No a tím, jak jsi říkal, že vlastně tam ten čas plyne pomalu a všechno, vyplouvají tam ty kostlivci, stalo se vlastně, že to by se vynořily takhle nějaký jako temný myšlenky? Jistě, takže jo. Pro mě to bylo nejtěžší v tu chvíli, kdy ten můj brácha měl narozeniny a já jsem věděl, že mu nemůžu popřát nijak, jakkoliv. A vlastně ti vzpomínky jdou, co jste spolu všechno zažili, dobrý, i to špatný. A ty věci, které si i zažiješ, ty špatný a těžký, se ti bohužel tam jako na ostrově připomíná a vracej se ti. Víš, a říkáš si, jako musíš je prožít znova, i když je máš vyřešený. Ale prožíváš je jako dost slabší, v horších podmínkách. Takže jo, ty věci se tam dějou znova. Nebo když si uvědomíš, že něco uděláš třeba blbě, tak je hrozně těžký to
nevyřešit s těma svýma blízkýma, víš, třeba když máš fakt jako Rachel, že říkáš, že máš špatný vztah s svojima rodičima, tak ty musíš ale počkat a vydržet to. Jakože od toho je ta soutěž má být tak těžká, že ty i zápasíš s tím, že už něco třeba víš, ale musíš to jako držet a musíš počkat, až to vyřešíš, až vylezeš ven, ale ne, že odejdeš. Já bys jako správně vydržel prostě. O to tak je těžký. A je to součást toho mučení, proč tam člověk jde. Překvapilo tě, nebo takhle, myslel jsi, že jsi psychicky jako odolnější, nebo naopak jsi řekl po tom návratu, OK, překvapil jsem sám sebe, jsem fakt jako silnej? Já jsem opravdě asi tak nějak jako přesně mezi, no. Jakože, jako jsem, byly tam chvíle, kdy mi bylo zle, ale jako, ale to jsem čekal. Takže čím ta hra šla dál, vlastně by bylo najednou líp a nás i strašili na tom castingu a říkali, nebojte, všichni se sesypete. Do jednoho. Jestli dřív nebo později, všichni se sesypete. Každý velký chlap tady bude brečet, věřte tomu. A já jsem říkal, no tak jako, smysl to dává, asi budem. A říkám, ty vole, hlavně, se sesypu hned. Co se sesypu teď a pak když už je to jenom dobrý. A trvalo mi to právě, než jsem se sesypal, takže potom, co jsem se sesypal, to bylo pak lepší. Takže člověk se vlastně jako potřebuje tam nějak sesypat, protože je to vlastně ten restart, který tam musíš udělat. Takže ať se tak stane, je to dobrý, no. Jako když vezmeš všechny různý jako léčebné metody, psychologa, tak tě vrátí vždycky do té fáze, kdy je něco špatně a ty tím musíš projít znova a vyřešit ten problém znova. A tohle takový je, je to prostě, je to psychologický experiment s těma lidma normálně. A ty ještě vás točí a nedají vám najíst. Takže nejhorší kombinace. Je to psychologický experiment, který je velice tvrdý. Ještě mě zajímá, ty jsi zmiňoval tu Rachel, která hned po tom příletu začala řešit, kdo tam co s kým měl. Jak to bylo? Tak čekal jsem, že se na to zeptáte, a tak já vám to řeknu. Byl to Jack s Mikýřem. Jo. Hele, no, jako nikoho jsme neviděli, takže pokud nikdo nikoho neviděl, tak nikdo nebyl usvědčen, takže asi tak bych to řekl. Byly tam na to vůbec ty myšlenky, tím, že ten člověk je tam bez jídla vyčerpaný. Já jsem teda slyšel, že, jako, že na to myšlenky nejsou a myšlenky na to jako podle mě jsou normálně prostě. A člověk si rozhodně na sex vzpomene, mně se o tom zdálo jako furt. Takže jako, jestli se tam mužům nezdálo i ostatním, tak mají problémy s testosteronem. Ale jak říkám, někdy jsem se ono zprostal. Ne, to jsem neměl říkat, tohle je přesně to, co tam samozřejmě bude jako první. Ne, je to prostě, jako každý asi to má jinak, jako, ale jako, nevím, jako, že myšlenky na sex samozřejmě jako člověka budou provázet i tam. Je to samozřejmě v menší asi míře a je to jiný, ale jako není to asi v míře podle mě tak, že by tam chtěl někdo podvádět svoji holku nebo mít sex s někým z těch soutěžící, ale pochybuju, že tam nemá někdo chuť na sex, jako nevidím jako důvod, proč by měla jako tato chuť úplně opadnout. Já vím, že to říkali právě hodně v těch minulých ročnících, že jako vůbec. No jako Rachel říkala taky, že vůbec, jakože všichni tam jako někteří říkali, že vůbec, a někteří zase druhá půlka říkala, že jako furt. Takže je to asi kus od kusu, jo, že jako záleží, jak kdo to má nastavení, bych řekl. Dobře, opustme toto téma a přesuňme se do Kmere Titánů. Jme tam. Tak, kdo z nich ti byl tak sympatický? V Titánech, jo. V té první verzi úplně. Nebo v té verzi 2.0. To nechám asi na tebe. Protože to už jsou pak říkal, už že... Vlastně, to už jsou pak no. Prohozený. Hele, tak Sebo, je jasný. Beru prostě, co tam zbylo, jo, jakože verze. Asi vlastně jako Ivanka Jirešová mi přišla taková sympatická hodně. Sice nebyla dobrá jako v těch hrách, ale sympatická mi přišla. Přišlo mi takový zlatíčko. Ty dva, co jsme jim ukradli. A na ty jsem vlastně sázel celou dobu. A bylo mým cílem jakože přesvědčit celý kmen, aby opravdu byli to oba. Martyho to mám takový jako napůl, ale jako, že přišel mi jako správný kluk, popravdě hrozně, jako, že přišel mi jako správňák.
No, tak nějak. No a ta opačná strana, kdo ti tam nesedl? Byl to právě ten Radek, nebo ne? Ne, jako proti Radkovi já nic nemám, jako, nebo takhle. Neměl jsem do jisté doby. Do té doby, dokud jsem neviděl, co řekl, když jsem u toho nemohl být a vlastně nechápu, proč řekl, že jsem dělal věci, které jsem v životě nedělal. A přijde mi to úplně absurdní, jo, protože kdybych já ho slíkal a takhle posílal na něj lidi, aby ho mlátili, tak já jsem v pasťáku a on je v blázinci, to myslím si. A kdyby se něco takového dělal po 25 letech, co jsem já na scéně, tak myslím, že by na mě tohleto tisícká vyplavalo. A nepochopil jsem vlastně, proč v tom případě, když tohle chtěl říkat, proč to neřešil v tu chvíli, kdy jsme my dva spolu byli. Byl to ten druhý díl, náš první den. Tak proč něco takového jako nechtěl říct, víš, jakože jak, jsou tam nějaký střihy, které tam vlastně vůbec samozřejmě nejsou, že to jsme si tam mezi sebou říkali. Ale tohle jsem bral jako popravdě jako zradu, jako nechápu, proč to bylo, jestli si chtěl upevnit místo, aby mě oni nepřetáhli do Kmene Titánů a bál se, že bych se já ho třeba zbavil, tak prostě řekl tuhle tu věc, abych já pak nebo třeba na konci neměl hlasy. A jako možný, že to je hra, ale tohle je za mě jako by far přes hru. A tohle by si nikdo neměl jako dovolit prostě říct tohle. A pokud to chtěl říct, tak proč to neřekl v tom případě, když já jsem ustal přímo naproti němu, jako si tady povídáme my dva, tak tohle to mohl říct a mohl mi dát šanci v tom případě k tomu něco říct. Ale to se nestalo. A já na něj jako nevytahuju, jaký byl jako dítě. A ani bych to jako nedělal prostě. My jsme kamarádi nebyli jako, že. No o tom žádná, jo. Co se teda mezi váma dělo? Protože mě upělo přesně jo, to, jak tam říkal, že si ho slíkal jo, a tak dále. Jako, no jasně, jako že hele, my jsme prostě kámoši nebyli nikdy, jako. A jako já nechci jako říkat něco o Radkovi, dokud tady jako není, víš, jakože já určitě nemám chuť ventilovat si s ním vztah z dětství, jako před kamerama nebo něco. On jako mohl tu věc udělat už předem, on věděl, že do té soutěže jdu, viděl mě tam na castingu projít. Takže, jako, nevím, no, jako, mohl to, pak mi i psal, mohl to sám se mnou vykomunikovat. Mi to přijde až nějak moc, jako, podivuhodný, popravdě. A jako já fakt nebudu jako 40letému člověku skoro chodit jako mít prdel jako prostě do televize a nebo si to s ním prostě nevyřešit, víš, jako že si můžeme jako dospělí chlapi sednout na pivo, na kafe, na čaj a mohli jsme si jako vyříkat, co jsme mezi sebou měli. A když on říká, že se mnou chce spolupracovat a pak udělá tohle, tak jako buď to je to velký hráč, jakože prostě v té hře, anebo nevím, jako co si o tom popravdě vůbec myslet. A rozhodně to nebudu říkat nahlas. Ale teda říkáš, že to, co tam říkal on, ty konkrétní praktiky, co tam popisoval, takže se to jako nestalo. No jako, že myslíš, že jsem blázen, jako prostě, jako to fakt sorry, z toho bych se asi nevymanil, jako ani. Jako, že sorry, jako to mi přijde jako opravdu šílený. Popravdě jako takhle, šílená je druhá věc, že tomu ty lidi věřejí. Jako, ale kdo chce najít, kdo chce psa mlátit husy, samozřejmě najde, to chápu to. Jo, vem si mě, pokérovanýho týpka má s dredama nebo s čírem prostě, jako na každýho pokřikuje, trenér, jo, tak jasný, to musí být pravda samozřejmě. Jako, když budu, i kdybych měl plejtvat energii a každému to vysvětlovat, stejně to nikomu samozřejmě nevysvětlím. A jako, sorry, tohle je fakt jako za mě, ale prostě úplně jako strašně jako moc daleko hláška tohle někomu říct, jako. Já jsem byl nasraný i na Novu, jako prostě, že to vůbec, jako, že to bouchli tohle ven, jako bez toho, aniž by si tohle někdo uvěřil nebo něco podobného. Ale oni, jak mi řekli, nejsou zodpovědní za to, co kdo říká v televizi. Ale fajn, ale já jsem nedostal vůbec možnost se k tomu vyjádřit, ani se k tomu, jako, říct, jestli je to pravda nebo ne, jako, že prostě boom, je to pravda. No a napadlo tě, že on to tam řekl třeba z toho důvodu, aby ho ti diváci jako politovali a měl tam nějaký ten příběh? Mě to napadlo samozřejmě, tak jako to napadlo i jako z více důvodů, jako jak se tam dostat do té soutěže, že jo. Jakože, hej, to je on, co mě šikanoval. Jo, vy jste to vzali, to je on. A už máš příběh. A je, to je náhodička, se tam dva potkali. Samozřejmě, že to mě napadlo, jako. A jako jenom jsem doufal, že by nebyl nikdo tak blbej, že by tomu věřil, jako.
No, jak moc na to přijde ti, že na to jako doplácíš? Protože já, když jsem třeba koukala na komentáře, tak samozřejmě šikana, šikana. Jasný, je to kus od kusu, jako, tady prostě jeden šikana, druhý tomu nevěří, jako, jak říkám, jako, kdo tomu bude chtít věřit, tak tomu věřit bude, jako, že, a tomu člověku já to nevymluvím. A jako ani to není v mých silách mu to vymlouvat, jako jo, popravdě. A já jenom prostě jako, myslím si, že kdo má půl mozku, tak pochopí, že je to nějak moc náhodná za sebou, jako. Až trošku za mě jako fakt jako podivuhodný. A jako mě na té situaci stejně nejvíc jako štve to, že se tam tváří, že je můj kámoš, pěstičky si dáváme furt, pohoda, pohoda, a pak přijde a řekne tohle. Takže to je pro mě jako vlastně ve finále na tom to nejhorší. Že já jsem čekal, že jsme to tam uzavřeli, a vlastně zjistím pak, jako když se koukám doma na televizi nebo na Bali, že to vůbec tak není. A že vlastně se jede ještě jiná hra jako s bokem. A vlastně se jela celou dobu v tom kmeni, že jo. Že on tam prostě dělal tyhle věci. Když bys to věděl nebo viděl. Byl by ten přístup úplně jiný. To samozřejmě by byl. A určitě by jsme jako kamarádi vůbec nebyli. Takže mě to fakt jako zklamalo, jako popravdě. Já jsem jako myslel, že tohle je jako uzavřená záležitost, o které jsme si promluvili první den, a že opravdu můžeme jako fungovat jako normálně v pohodě. A jako já chápu, že to možná byla hra, ale možná si neuvědomí, jako co je hra a co je jako real. A ty věci, ať chceš nebo nechceš, a pokud na někoho něco taháš z osobního života i do hry, je to prostě jako, je to něco, co se přenese vždycky. A jako osobně si myslím, že jako já bych to jako neudělal prostě, no. Takhle ti to řeknu. I kdyby mi jako udělal, jako, no, to je jedno. Budeš si to s ním pak chtít právě nějak jako vyříkat? Jako určitě samozřejmě to si jako o tom musíme promluvit, nebo jako pokud bude chtít, jako. Ale podle mě tohle jako je, jako, jako nevím, opravdu jako mě to vážně vyrazilo jako dech, jo. Já jsem říkal, to snad není možný, jako, že úplně jsem říkal, že jsem seděl s otevřenou hubou. A říkal jsem jako, what? Vážně tohle řekl? Jako víš co? Já si nedokážu představit, jako, jak bych prošel základkou třeba, jako, jestli bych nebyl ve zvláštní škole, sakra, myslím, že by tohle by se nějak ututlalo nebo něco. To je jako fakt, jako, jak to celý absurdní přišlo, jo. No, jako, sorry, no. No tím, že si to vlastně schytával za tu šikanu údajnou, tak zajímá mě, jaké jsou vlastně ty reakce, se kterými se teďka potkáváš. Je to půl na půl? Nebo... Ale u mě na sítích to jako problém není, jako, že asi samozřejmě někdo to jako řekne, prostě je to šikana, to ne, dobrý, jako. Je to pochopitelný, jakože udělali se prostě dva tábory, který jako prostě lidi, kteří tomu věří, a lidi, kteří tomu nevěří. Je to vlastně jednoduchý. Ale jako, když jdeš do nějaký jako reality show, soutěže, něčeho takového, co bude mít jako velký dosah, tak je dost pravděpodobný, že nazbíráš jak fanoušky, tak nazbíráš i lidi, kteří tě budou nenávidět. Nebo pokud nejsi takzvaně jako nějaký neutrální hráč, anebo pokud nejsi úplný zlatíčko. A já úplný zlatíčko nejsem, takže... Takže je to jasný, mě bylo jasný, že jako samozřejmě spoustu hejtů pozbírám. A když se na mě podíváš, já jsem vyložený jako ten typ, který nemusíš mít ráda od pohledu, řekneš. To je debil. Ten bad boy takovej. Jo, ale prostě ten debil, podívej se na něk vypadá, proč takhle vypadá. Protože je debil, protože je extravagantní, že se předvádí. Je to pravda vlastně, předvádím se, jsem extravagantní, mám rád kérky. A jo, takže je to prostě o tom, jako někomu sedneš, někomu ne, a je to logický, ale jako kvůli tomu jako nikam nejít, jako, že víš, jako, že vždycky lidi budou na tebe mít názor. A čím víc chceš vidět, tím víc lidí se ozve, ať už pozitivních, tak negativních těch komentářů. A jako, pokud ty negativní komentáře mají jako, že něco, co ti můžou předat, a hlavu a patu, tak bych si z nich určitě něco měl vzít, ale pokud je to prostě jenom výkřik, že jsem idiot, tak mi to nic nedá. Naopak komentáře, které jsou pak jako hezký, tě naopak ženou a dává ti to jako větší smysl ty věci jako pokračovat. A
je to fajn zase, to je zase jako hezký, že zjistíš samozřejmě, že máš lidi, kteří tě nenávidí, ale pak zjistíš, že máš prostě strašně moc lidí a tu obrovskou fanbase, který tě rádi mají za to, jaký seš a že jako prostě nepřehráváš a že OK, jakože seš trošku sice jiný, ale že seš aspoň jako real v tomhle tom světě. A já třeba osobně jako mám rád lidi, kteří jsou real a ať jsou jakýkoliv a i se svýma chybama a nedostatkama, tak radši budu mít rád takovýhleho člověka, než který se takhle na mě bude hezky usmívat, obejdu roh a už jsem debil. Takže to je prostě, to je vždycky o úhlu pohledu a jako asi by to tak i mělo být, jakože každý jsme jiný, jsme různorodý a to je jako na listu hezký. Měl jsi to vždycky takhle, že konstruktivní kritiku jsi k srdci bral, nebo já vím, že hodně lidí to potom položí ty hejty. Hele, jakože, jak říkám, no, tak jako prostě já jsem tady 25 let na té scéně a měl jsem upside down, kdy prostě něco mi vyšlo, něco ne a jakmile člověk je chvíli slavnější a chvíli zase míň a chvíli, tak vlastně to vlastně v těch vlnách jako je to s tím pozitivním vždycky jde i ta kritika. Takže člověk si na to nějak zvykne, ale nemůžeš říct, že by tě to jako nemrzelo. To by to jako takhle, můžeš se držet jednoduchýho pravidla. A to je nejdůležitější podle mě pravidlo, když to vypadá, že to je fakt blbý. A pokud ty lidi tě neznají, nemají na tebe telefon, anebo to nejsou tvoji blízky, jaký můžou být fakt u zadku. Stejně záleží nejvíc na těch lidech, opravdu, kteří tě znají a kteří jsou pro tebe důležitý. Ale to víš, že jako podvědomě každý člověk jako chce, aby ho lidi měli rádi. A každá kritika ti samozřejmě vadí. Nemůžeš říct, že ne. Takže to těm lidem jako ubližuje, že to je pro ně těžší. Nemůžeš říct, já mám to na párku. Jako můžeš, ale lžeš. A spousta těch lidí, kteří mi tam píšou šikana a jedou, jo, tak si vlastně neuvědomujou, že dělají úplně to samý, nemlich, jasně. A jebou tě tam prostě. A dobře ti tak, že ti vykradli barák, nazdar, prostě, seš prostě nula. Tak vlastně, on aniž by si to uvědomoval možná, tak on dělá jako úplně stejný zlo. A jestli takovýhle člověk sedí u klávesnice a má tam 20 takhle neoblíbených svých lidí, což má většinou, a jede jenom tohleto, že celý prostě dopojede a každý ho prostě sejmu a řekne, jo, mám ho, tyhle celebritu, teď jsem se na něj udělal. Tak jako možná je na tom jako daleko hůř, než si on sám uvědomuje. A stačilo by možná se zvednout z toho gauče a zkusit na ten ostrov si to vyzkoušet. A pak bych mohl jako s těma lidma soupeřit o to, jestli je to takhle nebo takhle. Jakože jako nejsou odvážné kroky spoza klávesnice, jsou ty odvážné kroky za mě i těm lidem, kteří se jako nedaří a můžou to fakt pokazit, jako jasně, když nemyslím, že jdou někoho vyloupit banku, ale a nepovedlo se jim to, ale když prostě něco zkoušej, jakože nemusí být všechny kroky asi populární, jakože nesejde se to vždy s popularitou. Ty jsi zmiňoval to, že ti právě vykradli ten barák. Napadlo tě hned? Napadlo mě nejdřív, jestli je Jack už doma. Ne. Ne, to je blbost, jako. Je to samozřejmě blbost, takže jestli vím, kam míříš, jakože je to úplně blbost, že by nějaký můj hejter běhl do baráku, co jim ho rozmátil a ještě vykrat. Na to by musel být hodně sofistikovaný hejter, nebo jako easy vykrádačka. Takže ne. A jak se to posunulo? Už se tuší, kdo by to mohl udělat? Ale to bohužel nemůžu říct, protože jsme v půlce policejního jednání celého, jakože, takže se k tomu nějak extrémně vyjadřovat nemůžu. Ale jako, myslím, že ho chytne možná i. Takže dobrý zprávy. No, jako tak jako, věci mi to asi podle mě už nevrátí a tak, ale jako, my jsme říkali, víš, co je nejhorší? Nejhorší je, jakože, to je nejvíc na tom, vlastně až vtipný, jako, jak ti život dává ty věci, co si uvědomíš ještě jednou, jako načichnout, jak říkáš na ostrově. Nejdůležitější věci v životě nejsou věci a pak ti vyberou barák. Říkám, OK, já jsem si to pamatoval, to nemusíme opakovat. Ale nejhorší je, že tam v baráku někdo byl, víš, jakože, že tam se prostě pohyboval, chodil ti tam, šlapal ti tam všude, prostě hrabal se ti v těch zubních věcech. To myslím, že je na tom nejvíc jako nepříjemný, jakože, že si říkáš, wow, ještě, že tam jako třeba někdo nebyl, protože to byl jako nějaký magol a jakože byl by to vlastně jako, pokud se nikomu nic nestalo, tak to vlastně opakuje furt tu moji hlášku. Já jsem si ji pamatoval, díky, jo.
No a jak moc jako velký byly ty škody? Ty jsi právě říkal, že jednak to vykradli, jednak tam byly ty věci úplně jako zdemolovaný. No hodně no. Jako výhra v Survivoru skoro. Takže teď tě ještě o to víc mrzí, že jsi to vlastně nevyhrál. No tak, je to hele, popravdě takhle. Nemůžeš říct, že by ti bylo 2,5 milionu ukradených, to určitě ne, ale proto jsem tam nešel prostě. Pro mě jako mít ten titul toho Survivora a porazit ty ostatní, anebo být aspoň jako ve Final 3-5, bylo to nejdůležitější. A ty peníze jako se vydělají. Mně se prostě vidějí, ne sami, vidím si sám, ale jako ty peníze jako jsem schopný vydělat, jako to mi jako nevadí. Ale tohle je věc, která mi vadí dost. Nebude titul Survivora. Nebude titul Survivora, no. Jedině, že bych, nevím, jak to udělám, jedině, že bych Barča získala zelenou kartu, já si ji rychle vzal, pak bychom byli Američani, a pak bych to mohl zkusit do amerického Survivora. A nebo do toho australského. Třeba jednou, jo. Kežby. No a jinak po návratu, co tě teďka čeká s kapelou celkově? My jsme vydali nový single, což vlastně je super, protože teď bych ještě nevěděl. Měl být jako, že měl se vydat až přijedu, což měl být někdy 20. dubna, nebo kolikátýho se oni vrátí, což je za chvíli už pomalu. Stihli ho vydat dřív, protože stejně už viděli, že jsem tady. Takže máme nový single. Ještě super věc. Strašně se mi to líbí, ale hlavně jsem strašně rád, že se to líbí lidem. A budeme jezdit festivaly, no. Budu zkoušet, jak moc mi to vadí na to ucho, ale jako zatím jako z mých zkušeností hlasitá hudba a zkoušky mi nevadily. Jenom se nesmí stát, že se to bude zhoršovat. Jakože, že by mi to třeba nějak jako jakým způsobem vadilo, ale propravdě by to neměl být nějaký jako problém, jenom si ten sluch asi trošku víc možná pak někde ochránit, no, jakože nejhorší jsou činely, že jo, mají ten vysoký ten. Takže tohle mě čeká, pak mě čeká trénování, pak mě čeká jet na Bali, kde pořádám tréninkový kemp v říjnu a vlastně mě čeká furt to samý dokola vlastně, to, co jsem dělal, na co jsem pracoval 40 let, abych to dělal, tak vlastně to budu dělat znova. Budu v tom pokračovat, jak nejlíp umím a budu žít ten nejlepší život. No a vnímáš, že ti Survivor pomohlo právě i třeba v té hudbě, tím, jak se o tobě teďka víc ví? No to uvidíme teprve, víš, jakože já si tím nejsem jistý, že to může jako tolik pomoct. Víš, že si nemyslím, že spoléhat na to, že ti Survivor udělá nějaké jako čísla, jsou to úplně dva odlišní světy. Když chceš jako proniknout v hudbě právě na číslech, tak musíš dělat něco s hudbou a nejít na ostrov hladovět. Lidi, co koukají na lidi, jak hladovějí, nemůžou být stejný hudební fanoušci. Víš, že to je podle mě hodně krátkozraký až slepý, hluchý. No nicméně hodně těch lidí, kteří jdou do Survivoru, do Love Islandu, cokoliv, tak potom ty čísla jako vytěží z toho, že navážou různý spolupráce na Instagramu a tak dále. Máš to taky v plánu? Ne. Nechceš být influencer? Nechci. Já si peníze umím vydělat a spojuju se vlastně vždycky zásadně jenom s projektama, který mi dávají velký smysl, nebo s mýma kamarádama, který nějaký tyhle ty projekty dělají. A nechci dělat prostě nesmyslný jako reklamy na bábovku, ani na spray, na mouchy. Prostě ne, sorry. Ani ať mi z toho kápne jako hromada peněz, tak na to kašlu. Prostě. Nikdy jsem toho nebyl fanouškem a i tak si myslím, že by si člověk furt měl udržet nějakou svoji jako úroveň v tomhletom a pokud dělá na něco reklamu, měl by to minimálně vyzkoušet anebo by to měl používat jako fakt na denní bázi. Chápu, že to někdo má prostě jako zdroj obživy a je vlastně jako hlavně influencer, ale já ne. No já jsem právě koukala, že jsi neodpustil rýpanec do Agáty a do Ornely, tak jsou právě oni za tebe těmi, co, jak to říct, no ty jsi je zkritizoval. Já jsem řekl jednu věc, mě prostě naštvalo to, že jsem viděl, že Ornella prostě po tom, co přijela z ostrova, místo jako za mě, že seš chvíli jako v klidu, sticha, nejseš vidět, což mi dává větší smysl, tak
tak prostě jde a pomluví ty lidi z toho kmene, řekne, že sebo tohle, tamhle to máš něco. A že v těch těžkých chvílích, který tam ty lidi mají a svěřej se někomu, anebo se to dozvíš, že jdeš a všechno to vykecáš. Věci, které na ostrově lidi řekli v nejhorších jako chvílích svýho života, když byli hladoví, vyřízený, psychicky, fyzicky. A jdeš a řekneš to. To prostě je za mě jako zase něco, co vlastně nedokážu absolutně pochopit. Nechápu, proč bych to, proč když se mi někdo svěří ve svých těžkých chvilce jdu a vyžvaním to jenom kvůli tomu, aby mi párkrát lidi klikli jako na to, co vysílám. A přidali odběr do Hero Hero. Sorry, za mě to je, za mě to jako do toho nepatří. A jasně, teď sedí ve bulváru a chápu, že je to, co lidi mají rádi, ale já to prostě jak nemám, já to prostě jak nevidím. Jakože za mě ty věci by měly mít furt nějakou ještě jako čest. Já jsem dítě 90. Já jsem vyrostl na Arnoldovi Schwarzeneggerovi a Sylvestrovi Stallonovi a všechny filmy vypadaly takhle, že máš být jako čestná. Takže a milovník Star Warsů, kdy jako musíš být úplně čestná od korku, nebo je z tebe Darth Vader. Takže já to prostě jak mám, jako, že mám to tak nastavený a mám jakýhle hodnoty, takže mě to pak vlastně vždycky jako vlastně štve. Já chápu, že to si může udělat srandu, jakože něco, to chápu. A nechci jako být zase jako přehnaný moralista, jo, zase, aby jako, že budu říkat, tohle můžeš, tohle nemůžeš, jako ať si každý dělá, co chce ve finále. Jenom prostě za mě jako by tohle jako nemělo být. Ne v tu chvíli, kdy ten člověk tam trpěl. Jakože ti to řekne v té těžké chvíli a ty jdeš a prostě na! No mně přišlo, že potom docela zle se do toho právě vložila i Agáta, která tě nazvala arrogantním prckem a ještě tam vytahla nějakou tvoji jako temnou minulost. Temnou minulost? No, že jsi jako užíval drogy a tak dále. Tak pokud bereš, jako, že jsem mladí hulil jako závodní komín, tak asi jako v tom případě jsem, no. Jakože, proč ne? Jsi na to pyšnej. Ne, mi to jedno, tak vlastně jsem byl teenager prostě a pál jsem jointy, jako já nevidím nějak jako, nějak hrozně, jako wow, no, to je teda hrozný. Takže nebereš si to nějak. Neberu si to nějak, jakože je mi to úplně jedno. Klidně bych si možná jointa dal, ale neměl jsem ho tak 8 let, ale asi bych se z toho jako nepodělal. No, ještě mě zajímá jiné téma. Ty jsi vlastně šťastně zadán. Tak jak se právě díky Survivoru změnily ty vztahy? Já myslím, že to je dobrý, jakože naopak všechny ty vztahy se ti to hezky jako prohlubuje, jo? Že uvědomuješ si, kdo ti tam chybí a proč a že to tomu pomáhá, že to je vlastně člověk, když ti chybí, že ti jasně ukazuje, že je důležitý. Víš, že to je hezký, že prostě, jak jsem říkal, že zjistíš, že ti chybí jako rodina, snoubenka a kamarádi a že to jsou ty věci, které jsou hodnotné, opravdu, jako, že to jsou ty hodnoty, které máš udržovat a ne, že máš víc být v práci, protože ti to víc vydělá peněz. Že to vlastně je nepodstatný, protože k čemu ti ty prachy budou, když ty jako, je vlastně všechny pro jako, ten čas, kdy můžeš být s nima, prostě strávíš práci. Takže to si myslím, že je důležité a že to si tam člověk právě uvědomí a zjistí, jako, že to je na té správné cestě. A 2. června bych si měl Barču vzít, protože to je do roka a do dne. Ale naštěstí s ní mám dohodu, že každý rok, co si ji nevezmu, jí dám další prsten a tahle dohoda se jí tak strašně líbí, že podle mě mám tak 2 roky ještě při nejhorším to dodržovat jinak. No a měl jsi od ní právě podporu, když jsi řekl, že chceš jít do Survivoru? Měl, já jsem absolutní podporu. Ona věděla jako takhle. My jsme takhle dlouho bez sebe nikdy nebyli, jo. My si voláme vlastně i jako vždycky, furt vlastně. Po 48 hodinách je to asi nejdelší jako volání bez sebe. Takže tohle jako pro ní bylo těžký a na konci už samozřejmě jako byla z toho smutná. Já říkal, nejezdí, ale celou dobu jsem měl v ní tu podporu a říkal, ona věděla, jak je to pro mě strašně důležitý. Že my jsme na ty Survivory vždycky spolu koukali a ona věděla, že to prostě chci. A že vlastně jako kdy jindy než teď, jako že za 2 měsíce mi je 40 a je to ideální doba, jako tam jet letět. V 50 se to bude všechno zvládat hůř. Takže jako ta podpora tam byla a to je strašně důležitý. Mě podpořili úplně všichni, jako vlastně v mém okolí. Nebyl nikdo, kdo mi řekl nejezdi. Že jako
všichni říkali, jeď kámo, bude to strašný pro tebe, protože všichni vědí, jak hrozně žeru, což se tam i ukázalo. A já mám prostě hlad, i když s ním 6 jídel. Ale všichni řekli, jeď prostě, jeď, protože všichni věděli, jak je to pro mě důležitý. O to víc byli překvapení, že jsem doma. No a jaký potom byly ty reakce těch nejbližších? No, jako byly, jako takhle, já jsem to řekl vlastně jenom 4 lidem, abych to opravdu ostatním nepokazil, aby pro ně ten Survivor furt jako pokračoval až do té doby, dokud si myslí, že tam jsem. Já už jsem byl schovaný na Bali. Ale tak 2 lidi byli jasný, to byla Barča s Alešem a můj brácha. A někdy byl ten 4, někomu jsem to ještě řekl, ale jo, kapela jsem to musel říct, protože my děláme na desce, která vyjde v září. A musel jsem jakože samozřejmě říct, ale jsem venku, můžu dělat na desce. Bylo by divný, že by najednou ze záhrobí, z ostrova přicházely dokončený tracky některý, takže jsem vzal i sebou nějaký čas nahrávání a vzal jsem si ho na Bali a mohl jsem tam jako dodělávat nějaký svoje resty, který jsem měl, i když jsem se snažil samozřejmě nahnat co nejvíc předtím, než odletím do Dominikány na ostrov. Ale jako vlastně i kapela, jako i když věděli, že jako deska straší za rohem a já to všechno ještě nemám a tarčil jsem před sebou já ten šílený vlak, aby se všechno stihlo, i ten svůj tréninkový program onlineový Transformers. A i tam zase jako mý kolegové mi pomáhali prostě ho tlačit, jakože věděli, že to musím všechno naprogramovat dopředu. A tak jako, tak se to jako stihlo. Byl jsem tam úplně jako vyřízený, úplně jako troska. A dodělával jsem poslední věci jako týden předtím, než jsem odlítal. No a vyptávali se tě potom ty nejbližší, co se to vlastně teda dozvěděli, že takrát, co si to dělal na té základce s tím Radkem právě. Ale tohle vlastně popravdě vidíš, to se mě nikdo jako ani neptal, jakože asi to všem přišlo tak jako absurdní, že mi nikdo neříkal, kámo, mám si držet kalhoty. Jakože tohle jako vlastně nikdo jako nebyl, spíš to bylo jako handlivý na Radka, takže jakože spíš asi jim to přišlo, jak to jak je. Byli to lidi, ale který mě znají, tak asi nepředpokládají, jakože bych se vyloupil do normálního člověka, kdybych dělal tohle. OK. No a když teďka určitě se koukáš na Survivor, tak koho typuješ na vítěze a komu bys to přál nejvíc? No, je to velice zvláštní. Jo. Jako já mám i si myslím, že normálně jakože tuším, jak to celý jako půjde postupně, ale jako je to Survivor, může se tam stát opravdu cokoliv a hodně věcí se může spoustu různýma proměnejma změnit. A myslím si, že velkou šanci má popravdě Pirát, skoro až největší si myslím. Protože i když to není vidět tolik z televize, protože přece jenom vy furt koukáte na sestřih a vidíte z 5 dnů 3 hodiny. A on je velice jako dobrý taktik, on hodně hraje s těma lidma. A vlastně se mu daří nemít to s někým jako hodně rozházený, že snaží se jako docela dost. Samozřejmě čím půjdeš dál a bude tam méně lidí a bude to sloučení, to bude asi těžší. Ale myslím si, že má i nějaký přirozený respekt. Mikýř, toho se bojím, že se budu chtít hodně zbavit, protože ukázal, že je dobrý v těch individuálních imunitách. A to není dobrý tam ukazovat, že jsi dobrý, pokud ti nejde o krk. Proto není důležitý je vůbec vyhrávat, dokud není třeba je vyhrávat. Dokud víš, že nemusíš, tak nevyhrávej prostě za žádnou cenu. Jako je to hezký to mít, ale nevyhrávej to. Prostě protože pak ten trž budeš mít celou dobu. Verča, ta je asi doma už, ta to přehrála od začátku. Verču tam právě nazývali jako nejhloupější hráč. No, protože hrála na moc jako... Myslela si, že hraje strašně dobrou hru, ale ta hra byla strašně okatá. Já jsem říkal, hele, všechno na tom ostrově má jako svoji dobu splatnosti a je to třeba 48 hodin, to, co někdo někomu řekne, ty za 48 hodin víš. Možná v nějaký lehce upravený verzi, ale dost pravděpodobně se to od někoho dozvíš. Tam se nic neutají, jo. Tam jako neutajíš fakt nic. A každý takovýhle geniální master plánek. Dostal jsem nápad, jak je všechny rozdělím. A čekáš u ohně, krajíš kokos a čekáš, až ti ten je geniální plán, přijde někdo říct. Důležitý, co se tam naučíš, je být trpělivý určitě. A není třeba být za každou intrikou,
není třeba být právě ten hlasitý hráč a furt všechno jako prostě s někým hrát, ale lepší je být trpělivý a počkat si. A myslím, že právě tuto tu hru hraje Pirát. Jana má dobře rozehranou taky hru se všema. Její výhodou je, že pokud ještě teď Ivanka pryč, tak jsou lovci ve velký převaze a ona je v tom kmenu těch titánů, kdy budou v převaze do sloučení. To znamená, že oni se budou zbavovat určitě titánů, je to tak vždycky. Takže pokud někdo z toho kmene lovců vyhraje tu individuálku, tak se budou určitě snažit vždycky zbavit někoho z právě titánů. Takže to už je velká početní převaha. Takže i Jana by měla podle mě velkou, velkou šanci, a kdybych jí to přál. A asi oni jsou teď momentálně opravdu Pirát s Jančou, jsou podle mě moji největší favorité. Bandur si myslím, že to taky přehraje a hlavně by neměl velkou šanci u těch porodců, že je bude štvát. A jak je teď zastavil, tak mu někteří lidé mu to jako rádi mu to nikdy neodpustí, jakože říká, dojdu si pro tebe a zneškodním tě. To byl opravdu vrchol televizní zábavy za mě. A to bylo fakt geniální. A takže myslím, že mu tam stan nevyjde, že se tam asi taky daleko nedostane, protože ta jeho taktika říct to těmhle dvou hráčům, Tomášovi s Týnou, který s ním jako nechtěli být, takže to tak jako nebylo chytrý. Takže tam předpokládám, že bude Tomáš, Týna a Marty, jestli Týna nebude moc nervní teda, protože ona hodně je soutěživá, tak aby jí to nestálo krk, bylo by to škoda, protože si myslím, že si v těch hrách vedla dobře, ale někdy je prostě moc jako hr a vede to jako moc osobně celou tu hru, jakože zbytečně tlačí na pilu. Ale jinak bych jí to přál taky vlastně v finále. A uvidíme, jako, že tam už teď ty nervy hodně pracují. Takže myslím si, že pokud mám to říct, tak právě že Pirát s Jančou si myslím, že jsou ideální adepti do toho finálového kola. Samozřejmě říkali jsme si, že ideální adept do finálového kola je Jack, protože pak máš větší šanci získat ty hlasy. A jako je to, vždycky tam musíš brát někoho, o kom víš, že tomu druhému ty hlasy nedají. A Jack by určitě moc jako v kmeni lovců hlasů nepozbíral. A v Titánu to vypadalo podle minulého hlasování, že taky by jich moc nepozbíral. Takže on by byl ideální, že jo. A nebo pokud tam nebude, někdo vždycky musíš brát někoho, kdo není tak silný. Protože pak je to těžký přesvědčit ty lidi. A samozřejmě záleží zase i počty těch jako lovců a Titánů v té závěreční radě. Ale, jak jsem řekl, Pirát, Janča, Mikýře podle mě někdo sundá. Třeba ne, jinak bych si typoval i Mikýře. Myslím, že když bys tam zůstal, jak jsi teďka zmiňoval tu taktiku, že Jack je jako takový easy protivník, že bys s ním nakonec tu spolupráci navázal? No to by bylo dost složitý potom, že... Ale... Jack je taky hráč, jo. A myslel, a jelikož on si o mě myslí, že jsem úplný idiot, tak by si myslel, že by ty hlasy dostal spíš on než já. Takže možná jo. Myslím, to už se ale nedozvíme. To už navždy zůstane a někde ve hvězdách. Ok, a poslední otázka, když bys to mohl nějak zrekapitulovat, tak co ti Survivor dal a co ti vzal? Survivor mi dal uvědomení právě v tom, že důležitý je žít život s těma lidma, kteří jsou okolo tebe a vážit si jich víc. A vzal mi uchovníky. Šel bys do toho znovu? Šel bych do toho znovu, no, hned. Nebo hned teď ne, teď nemůžu, ale šel bych do toho znovu, samozřejmě, vždycky. Tak jo, děkuju. Děkuju.